ale pěkné odpoledne, že? Takové přímo poetické bych řekl. Slyšte lidi, co nového? Okrad chudý potřebného. Udělal mu škodu ráznou, uřezal mu kapsu prázdnou. A v té kapse byla švestka. A v té švestce byla pecka. A v té pecce bylo jádro. To máme, kmotře Vávro. Blaze tomu, kdo nic nemá. Nestará se, kam to schová. Směle lehne, směle vstane. Žádný mu nic neukradne. Muziky hrajte nám, však já vám krejcar dám. Však já vám zaplatím. Jestli to nestratím. A ne... A nebo... Vám nic nedám. Jste je rostou. Jsme kmeny ve sněhu. Na pohled řeky, ale v rostu. Zdále věd. Vemte srdce. Povězte je rostrou. Jsme kmeny ve sněhu. Na pohled křehký, ale vrostlý. Do země stále. Thank you.
Miroslav Vančura, Kubula a Kuba Kubikula. Jednou chodil světem medvědář Kuba Kubikula a ten chlap měl veliké potíže se svým medvědem Kubulou. Medvěd byl hajdalák, mlsoun, nečesal se, nemyl, bez přestání se věčně drbal. Co ty, Kubulo, se budeš věčně drbat? Já tě naučím. Vždyť se tě děti bojí a žádná maminka jim nedovolí si s tebou hrát. To jsou řeči, abys věděl. Já se každému líbím. Kuba Kubikula však vrtí hlavou a povídá si sám pro sebe. Však já na tebe, synáčku, vyzraju. Víš, co udělám? Postraším tě medvědím barbuchou. Víš, kdo je to barbucha? To je medvědí strašidlo. Barbucha má hlavu jako sršán. Místo drápu má žihadla a kožich z kouře. Bylo 9 hodin, tma a noc. No právě medvědí pohoda. O to by nebylo, ale v kování skřilo ohniště a z doutnajícího uhlí vystupoval dým. To se Kubulovi nelíbí. Vstane, odejde po špičkách ke dveřím a na chviličku se zdřímne. A jak tak kluče špačky, snadninko, že byste ani neřekli, se otevřou dveře a vejde barbucha. V Kubulovi hrkne sotva, že může promluvit. Hromy a lesy, jdi strašidlo, jdi na ošklivé medvídě, co kouše ptáčky, jdi hned pryč. Barbucha však vrtí hlavou a povídá. To, miláčku, kde pak bych se teď v noci mlátil? Medvíďata už spí a ty bys měl taky spát, ty chlupáči. Udělej mi místo u ohně. A tohle je krásné, snad nechceš s námi noclehovat? Chci s vámi noclehovat, chci s vámi jídat kaši, chci s vámi jídat mlíčko, chci s vámi chodit po světě a už vás neopustím. Co živé budete. Jo, panáčku, to nejde. Někoho si vymyslet a potom se o něho nestarat. Barbucha to řekl o mnoho hůře. Ale ať to řekl, jak chtěl, vždyť je to strašidlo. Když domluvil, převalil se na Kubikulova prsa, přitáhl si na nohy Kubulu, aby ho hezky hřál. A spal. A všichni spali. A spali jako dudkové. Takhle se nevyplácí vymýšlet si strašidla. Daisy Mrázková o Jacíčkovi. Jednou zase šli Jacíček a s Vyvěrkou lesem, až přišli na malou paseku. Kde bydlela? Krtonožka. Seděla tam ve stínu, celá do sebe zkroucená a skormoucená. Nikoho si nevšímala. Zastavili se u... Co pak děláte, Krtonožko? Zeptá se Vyvěrka. Ale lámu si hlavu. Odpověděla Krtonožka mrzutě. Jak to? Inu. Lámu si hlavu, mám to v povaze, nevíš? A čím si ji lámete? Ach, to je jedno čím, něco se vždycky najde. A co bude potom? Žádné potom nebude, prohlásila Krtonožka. Hlava se dá lámat pořád. Vyvěrka v tom neviděla žádnou výhodu. Tak my zase jdeme. Počkejte, řekla, co pak máte na práci? Tak mi hezkou procházku na sluníčku. Já vám něco řeknu, řekla. Dám vám práci. Nasekáte mi hromadu dříví, já na to nemám čas. Procházka. To nic není. Nařežete mi hromadu dříví a nasekáte mi je. Jacíček může řezat a ty budeš sekat. Máte mladé tlapičky, pojďte. A než se Jacíček s Vyvěrkou zpamatoval, dala jim Krtonožka malou pilku a sekírku a strčela je na svůj kolo. Měla tam promakat
Pusťte se do toho, řekla. To vám je prospěje. Já musím jít dovnitř. A zašla do své komůrky. Věrka udělala na Jácíčka dlouhý obličej. A Jácíček na Veverku udělal ještě delší obličej. Ta je protivná. Šeptal s tlapičkou před ústy. Veverka nehnutě stála. Ani mi nenapadne, abych jí něco sekala. Nic nebudu řezat, pručel zajíček. To se ví, ať si to udělá sama. Sedneme si tady na slunce a budeme sedět. A sedli si na slunce a seděli. Nad nimi šuměl les. Sekáte! Ozval se zevnitř přísně. Sekáme. Řežete. Řežeme. Já nic neslyším. A tu Jácíček, jak tak seděl, začal pohotově zpívat. Řízy, křížem, kráčem, přímo, přepokřín. A Veverka také spustila. Seky, buky, duby, tuky, duby, buky, seky, suky, na špalek. A oba dohromady. Právě, suky, přísně, krásně, tuky, křížem, krážem, seky, se, přímo na špalek. To je paráda. Znělo to krásně, jenže krtonožka se přišla podívat na dvůr. Její hlava vypadala celá rozlámaná. A celá krtonožka vypadala jako rozlámaná a zase slepená a celá krtonožka se zdlouvila. Co? Ale Jácíček s Veverkou nečekali. Velikým skokem se přepřel přes ohrádku a ubíhali černým lesem, až se za nimi kapra divonil. Antoine de Exupéry, Malý princ. Když mi bylo 6 let, viděl jsem jednou nádherný obrázek v knize o pralese, která se jmenovala Příběhy ze života. Na obrázku byl hrozníš, jak poliká šelmu. Hodně jsem tehdy přemýšlel o dobrodružství v džungli a také mně se podařilo nakreslit pastelkou první kresbu. Ukázal jsem své veledílo dospělým a ptal jsem se jich, nahání-li má kresba strach. Odpověděli mi, proč by klobouk naháněl strach? Ale on to nebyl klobouk, byl to hroznýš, jak zažívá slona. Nakreslil jsem tedy vnitřek hroznýše, aby to dospělí pochopili. Oni totiž potřebují vždycky nějaká vysvětlení. Dospělí mi však poradili, abych nechal to kreslení otevřených a zavřených hroznýšů a zajímal se raději o zeměpis, dějepis, počty a mluvnici. Tak se stalo, že jsem se v 6 letech vzdal skvělé malířské kariéry. Tak jsem žil sám a neměl jsem nikoho, s kým bych si mohl opravdu popovídat. Tu se mi jednou před 6 lety v poušti na Sahaře porouchal motor. Měl jsem pitnou vodu sotva na týden. První večer jsem tedy usnul v písku, na 1000 mil ode všech, od jakékoliv obydlené končiny. Byl jsem opuštěnější než trosečník na voru, uprostřed oceánu. Dovedete si proto představit, jaké bylo mé překvapení, když mě na úsvitě probudil zvláštní hlásek. Prosím pěkně, nakresli mi beránka. Cože? Nakresli mi beránka. Vyskočil jsem, jako by do mne hrom uhodil. Dobře jsem si protřel oči. Pozorně jsem se podíval a spatřil jsem prazvláštního človíčka, který si mě vážně prohlížel. Ale co tu děláš? A tu mi docela tiše, jako něco nesmírně vážného opakoval. Prosím pěkně, nakresli mi beránka. Když stojíme před příliš velkou záhadou, neodvážíme se neposlechnout. Ačkoliv se mi to zdálo zde, na 1000 mil ode všech obydlených míst a v nebezpečí smrti, nesmyslné, vytáhl jsem z kapsy list papíru a plnící pero. Ale tu jsem si vzpomněl, že jsem studoval především zeměpis, dějepis, počty a mluvnici, a řekl jsem človíčkovi trochu mrzutě,
že neumím kreslit. Odpověděl mi, to nevadí, nakresli mi beránka. Poněvadž jsem nikdy nekreslil beránka, nakreslil jsem mu jednu z těch dvou kreseb, které jsem uměl. Obrázek zavřeného hroznýše. A úžasl jsem, když jsem slyšel, jak mi ten človíček povídá. Ale ne, já nechci slona v hroznýši. Hroznýš je moc nebezpečný a slon zabere hodně místa. U mne doma je všechno malinké. Potřebuji beránka. Nakresli mi beránka. Tak jsem tedy kreslil. Díval se pozorně a pak řekl. Ne, ten je už moc nemocný. Udělej mi jiného. Ale podívej se. To není beránek. To je berán, má rohy. Tak jsem kresbu znovu předělal. Ten je už moc starý. Já chci takového, aby dlouho žil. A tu, protože jsem ztratil trpělivost a protože jsem se chtěl co nejdřív pustit do rozebírání motoru, načmáral jsem tuhle kresbu a prohlásil jsem. To je bedinka. Beránek, kterého chceš, je uvnitř. Ale byl jsem velice překvapen, když se obličej mého malého soudce rozářil. Právě tak jsem to chtěl. Myslíš, že ten beránek bude potřebovat hodně trávy? Proč? Protože u mne doma je všechno malinké. Jistě to postačí. Dal jsem ti docela malého beránka. Sklonil se nad kresbu. No, není tak moc malý. Je, podívej se, on usnul. A tak jsem se seznámil s malým princem. Olga Hejná. Skleněná stěna. Rozhodla jsem se. Nebudu už jen tak chodit po ulici. Mám z toho málem dojem, že svět je zasklen. Že lidé jsou zaskleněnou stěnou a já k ním nemohu. Jakoby si každý dospělý schválně před sebe postavil skleněnou zeď, aby k němu nikdo, ale nikdo nemohl a já jsem člověk. A když si umyju ruce a pusu a navléknu čistou košili, myslím, že celá zrovna zářím. Co lidem říct, lidi? Máme přece jenom sami sebe, my lidé. Tak proč mě lidi nepustíte k sobě za tu skleněnou stěnu? A tak jsem se rozhodla. A i kdyby tam ta skleněná stěna opravdu byla, rozbiju ji. Na nábřeží seděla babička. Jedla makový rohlík a připadala mi jako kuřátko, které se zatoulalo, teď neví kudy kam a rozpačitě zuba. To se ta řeka pěkně leskne, víte, paní? Řekla jsem, abych ji nějak potěšila. Kývla hlavou. A to slunce, jak dnes pěkně svítí. Řekla jsem a už jsem moc nevěděla, jak dál. Ale vzmužila jsem se a pověděla jí, co jsem si myslela. Jste jako kuřátko. Nepotřebujete pomoc? Stará paní řekla, že ne, ale viděla jsem, že jí to potěšilo. Nadšeně jsem se s ní rozloučila a spěchala jsem dál po nábřeží. Zastavila mě až hudba. Letěla a nesla se z okna konzervatoře. Posloucháte je, jak hrají? Zeptala jsem se pána, který si opodal zavaloval cigaretu. Pán neposlouchal. Víte, moje maminka je někdy mrzutá. Když začne hrát právě taková hudba, tak ji poslouchá a už není mrzutá. Pán vydechl kouř. Hudba je ohromná věc. A poslouchali jsme ji spolu. To mi dodalo odvahy. Rozbila jsem skleněnou stěnu. Mohu k lidem, mohu jim říkat, co si myslím, mohu jim říct, podívejte se na racky, vidíte vítr ve stromech. Mohu jim říct, všechno jim mohu říct a oni mi odpovídají. Tak jsem šla ulicemi, měla jsem ohromnou radost a dostala jsem chuť napít se studené šťávy. Zastavila jsem se v parku u kiosku. Seděla jsem u malého, bílého, kulatého stolečku. Měl křehké nožky a trošku se vykla.
to nevadí, stolečku. Usmívala jsem se a kolíbala ho, jako by byl živý. Proti mně si sedli dva usmívaví lidé. Chtěla jsem jim říct, že jsem moc ráda, že si sedli zrovna ke mně. Když v tom se pán proti mně zakousl do buřtu. A vlastná horká šťáva mi vystříkla do obličeje a na košili. Podívala jsem se na pána a už kosti jsem ani nedýchala. Teď řekne, bože můj děvče, a já řeknu, já vím, že vy za to nemůžete, za to může ten buřt, že je tak mastný a tlustý a nažvaný. Čekala jsem rozhovor plný omluv a soucitu. Ale pán mlče. Paní se na něj usmíla. Asi si nevšimla. A košili mám samou ohavnou skvrnu a celá jsem cítit jako ten buřt. Řeknu mu to docela přímo, jako jsem doposud říkala všem, co jsem jim chtěla říct. Řeknu mu, pane, váš buřt mě postříkal. Nebo, pane, postříkal jste mě omastkem vašeho horkého buřtu. Nebo, jak bych mu to řekla, snad, pane, podívejte se, co mi udělal váš buřt. Nebo že bych mu řekla, vy a váš buřt jste mi ublížili. Nebo to se nedovedete omluvit člověku, když ho postříkáte buřtem. Nebo, pane, nejvíc je mi líto, že si ani nevšímáte, co mi udělal váš tlustý a nabobtnaný buřt. Nebo co pak, pane, nemáte oči a pusu, abyste se podíval a řekl, že má bílá košile. Najednou mi bylo hrozně smutno a cítila jsem, že tomu člověku nemohu nic říct. Asi jsem ještě malá na to říkat někomu nepříjemné věci. A zase jsem viděla toho pána stoupaní jakoby přes skleněnou stěnu. A byla jsem na světě sama. Co, chutnali vám moje třešně? Dobrý byly, že? A nedáte si někdo mléko? Ne? Nikdo? Tam svítí, je tam kostel tvarohový, pod máslím povitý. Sluny jsou tam ze smetany a provázy z mlíka. Kdo nevěří, ať tam běží, zeptá se zvoníka. Tak já už radši půjdu hned. Ke kostelu! Našima okny roste jeřábek, že jsou naše holky jako obrázek. Pod našima okny roste rokytí, že jsou naše holky jako... No? Recitátorky. Já si myslím. Matiky! Richard Brautigan, překlad Olga Špilarová, úryvek z knihy V melounovém cukru, Násobilka. Bylo mi 9 let a měl jsem potíže s násobilkou. Žili jsme pohromadě ve srubu u řeky. Otec pěstoval melouny, matka pekla chleba a já chodil do školy. Jednou z rána, právě jsme snídali, vešli do srubu tygři a dřív, než se otec stačil chopit nějaké zbraně, zabili ho a zabili i matku.
Moji rodiče ani nestačili promluvit a byli mrtví. Já držel u úst žíci, kterou jsem jedl kaši. Neboj, řekl první tygr. Neublížíme ti. Dětem neubližujeme. Jen pěkně seď a my ti povíme pohádku. Druhý tygr začal jíst mou matku. Ukousl jí ruku, žvíkal jí a ohryzával. Tak jakou pohádku bys chtěl slyšet? Znám jednu pěknou o zajíčkovi. Já žádnou pohádku nechci, řekl jsem. V pořádku, řekl tygr. A uhryzl si s otcem. Dlouho jsem tam seděl s lžící v ruce, až jsem jí položil. To jsou mý rodiče, řekl jsem. Moc nás to mrzí, řekl první tygr. Opravdu. No jo, fakt, připojil se druhý. My bysme to nedělali, kdyby jsme nemuseli. Kdybychom k tomu nebyli nucený. Ale my jsme k tomu nucený. Jinak ani žít neumíme. Jsme jako vy, dodal. Mluvíme úplně stejně. Myslíme stejně, jenomže jsme tygři. Mohli byste mi pomoct s násobilkou, řekl jsem. Prosím. S násobilkou. Aha, násobilka. Co potřebuješ vědět? Kolik je 7x7? 49. 8x8? 56. 56? 56. Oba tygři zase začali jíst mé rodiče. Vyšel jsem ze srubu a posadil se u řeky. Jsem sirotek, řekl jsem. Asi po hodině vyšli tygři ze srubu, protáhli se a zíhli. Máme to ale pěkný den, řekl první tygr. Jo, řekl druhý. Paráda. Opravdu nás moc mrzí, že jsme ti museli zabít rodiče a sníst je. Snaž se nás prosím pochopit. My tygři nejsme zlí. My tohle musíme dělat. Tak dobře, řekl jsem. A díky za tu násobilku. Rádo se stalo. Tygři odešli. Toho večera jsem se vrátil ke srubu a zapálil ho. Noc byla chladná a hvězdy červené. Kráčel jsem podél melounových podniků. Tam jsme vyráběli melounový cukr. Vymačkali jsme z melounů všechnu šťávu a vařili ji tak dlouho, až zbyl jen cukr. A tomu jsme pak dali tvar této věci, kterou jsme měli. Našich životů. Kolik je 8x8? Karel Čapek, Svatá noc. Já se ti divím, křičela paní Dina. Kdyby to byli pořádní lidé, šli by k starostovi. Ne takhle žebrotou. Proč si je nevzali do domu Šimonovic? Proč se jich máme ujímat ausgerechnet my? Copak jsme něco horšího než Šimonovic? Já vím, Šimonova žena by si takovou holotu do domu nepustila. Já se ti divím, člověče, že se zázuješ s já nevím kým. Poručil starý Isachar. Vždyť to budou slyšet. A to slyší, pravila paní Dinah pozvěrajíc zase ještě víc. Nevídáno, to by tak hrálo, abych nesměla doma ani pípnout kvůli nějakým tulákům. Znáš je? Zná je někdo? On říká, to je má žena. Povídali, jeho žena. Já vím, jak to u takových poběhlíků chodí. Nestydíš pustit něco takového do domu.
Sachar chtěl namítnout, že je pustil jen do chléva. Ale nechal si to pro sebe. Měl totiž rád svůj pokoj. A ona, pokračovala paní Dinach pohoršeně, ona je v jiném stavu. Jsi to věděl? Pro Krista pána, ještě to nám tak scházelo. Zuse marna, abychom tak přišli do lidských řečí. Prosím tě, Kris nechal hlavu. Jen si ustelte lidičky, je tam ve chlévě slámy habaděj. Jako bychom byli v celém Betlémě jenom my, kdo mají chlívek. Proč jim Šimonovic nedali otep slámy? Protože Šimonova žena by si to nenechala od svého muže líbit. Rozumíš? Jen já jsem takový ošlapek, že tady na všechno mlčím. Isachar se obrátil ke zdi. Snad přestane, mínil. Ona má trochu pravdu, ale měla tolik řečí pro jednou. Brát cizí lidi do domu, kdo ví, co je to zač? A to je ti jedno, viď? Pro lidi všechno, ale pro mne nic. Slyšíš, Isacharé? Ale Isachar tváří ke zdi dělal, jako by spal. Panenko Maria, mám já to život. Celou noc bych nespala s trápením a on spí jako dřevo. Bylo ticho. Starý Isachar pozorně členil tmusným chrupáním. Jednou se ho zbudilo hnoty potlačované ženské zastejnání. Isachara, lekl se. To bude něco vedle v klívku. Jen aby to nevzbudilo dynu, to by zas bylo řečí. Ležel nehnutě, jako by spal. Chvíli bylo slyšet nový stón. Bože, smiluj se. Bože, dej, ať se Dinach neprobudí. V tom už cítil, jak se vedle něho Dinach vrtí. Zvedá se a napětě poslouchá. Bude zle, řekl se zrcení Isachar. Paní Dinach bez lesu vstala. Přihodila při sebe vlňák a vyšla na dvůr. Asi je vyhodí, řekl si bezmocně Isachar. Já se jí do toho míchat nebudu, ať si dělá, co chce. Po jakési divně dlouhé a tlumené chvíli se paní Dinach vrátila opatrně na šlapnic. Pak se znovu potichu vykradla. Isachar pootevřel oči a viděl na planoucím ohněm kotlík s vodou. I podivil se, vstal a trochu se ustrojil. Musím se podívat, co je, řekl si energicky. Ale ve dveřích se srazil s Dinou. Co ty tu máš, co okounět? Utrhla se na něho paní Dinach. A zas běžela na dvůr s nějakými klucky a plátníky v náručí. Jdi do postele, rozkřikla se přísně. Aha, nepleť se nám tady, slyšíš? Isachar se vyštrchal na dvorek. Před chlívkem viděl bezradně trčet ramenatou mužskou postavu. Zamířil k ní. Jo, jo, bručel chláchlivě. Vyndala tě, že? To víš, jo, se ty ženské. Já by zamluvil jich mužskou bezmoc, ukazoval honem. Koukej, hvězda. Viděl už někdy takovou hvězdu? Tomáš Přidal, montáž z knihy Hlasy v sušence. Polovina Japonce. Nemohu si s vámi vyrazit, protože jsem Japonec. Tedy Japonec. Ve skutečnosti jsem polovina Japonce. Určitě jsem se přeslechla, myslíte si, patrně říkal poloviční Japonec. Schválně odhrňte ubrus a podívejte se pod stůl. Nikde nic. Jak říkám, polovina Japonce. Má půlka roznáší v Tokiu jídlo. Nedostal jsem dovolenou celý. Šéf nemůže postrádat číšníka a také nebudu krácen na platu. Mé druhé polovině se tak vyplatilo jet na pár dní do Evropy. Z letiště mě přivezli zrovna do hotelové restaurace. Všechny noviny mám přečtené ze zadu dopředu.
Myslel jsem, že bude lepší cestovat s polovinou, která dokáže vzít rozum do hrsti, když bude třeba. A zapomněl jsem, kdo mě donese na hrad nebo do divadla a kam mě budete štípat a kde hladit, až se zhasne. Teď si nejspíš užívám hlazení a štípání, aniž bych z toho něco měl. Pozdě litovat. Co jste sakra měla ze zeměpisu? Polovina Japonce je vám úplně k ničemu. Nový byt. Tetování se objevilo na stěnách v den, kdy za ním přijeli rodiče. Činští draci namačkaní od stropu až k chlupům koberce. Neřekl jsi nám, že tvůj nový byt byl v kriminále? Spustí matka s otcem podezíravě. Je zoufalý. Jako by neměl dost za celé odpoledne. Taška přes rameno mu skřiví záda, když bude nosit v létě kšiltovku, vypadají mu vlasy. A teď tohle. Zamračeni se rozhlížejí kolem, protože chtějí najít další závady. Nad hlavami jim visí propíchnutá bradavka. Změna. Nejdřív si ničeho nevšimla. Potom se jí začalo zdát, že cítí v ložnici maltu a taky by přísahala, že viděla na jeho lítku kus podezdívky. Zakryl ho peřinou dřív, než se stihla přesvědčit. Jednou ji vzbudily duté rány, které se ozývaly hluboko z jeho břicha, jindy zaslechla tiché vrzání, jako by někdo tahal tajně na lani materiál. Teprve dnes v noci všechno přestalo. Strhne přikrývku z jeho vzedmuté poloviny postele. Na prostěradle stojí patrový domek. Proto všechen ten kravál, který musela poslouchat, zatímco nepozorovaně měnil fasádu. Usměje se. Chtěl mě překvapit. Opatrně otevře okno, aby nahlídla dovnitř. Nikde nikdo. Čtyři holé stěny, v koutě stojí kbelík se zbytkem barvy. Ráda by se k němu přitiskla, ale nejde to. Rozmrzele se otočí na druhý bok. Teď už asi neusne. Uvnitř. Tento muž se jakýmsi řízením osudu ocitl jednoho dne uvnitř vlastního Gameboye. Mačkal kurzor nahoru a dolů, doleva a doprava a najednou cvak. Krabička, kterou ještě před 5 sekundami pevně svíral v rukou, ho obklopila umělohmotnými stěnami a mírně upatlaným výhledem. Jakoby to však nestačilo, začal na něj svrchu padat Tetris. Ani jsem si nestačil zvyknout na novou situaci, pomyslel si, a už se děje zase něco dalšího. Nezbývá, než si pořídit úkryt. Chytí jedno pravotočivé a jedno levotočivé L a postaví nad sebou improvizovanou střížku. Barevné částice nad jeho hlavou bubnují, protože Tetris dál padá zcela neřízeně. V zápětí se obrazovka ucpe a hraje u konce. Displej zabliká. Teď se asi dozvím, co se děje s těmi, kteří prohrají. Povzdechne si muž a zavře oči v očekávání nejhoršího. Pana. Všechno je nejisté. Kdo by řekl, že koupel může být nepříjemná, možná nějaké prase, kterému voda nevoní. Nic nevypadá slibněji než napuštěná vana. Co když se však ponoříte do pěny a zjistíte, že ve vodě jsou dravé ryby, které tam předtím nebyly. Ze stěn se vycunou nože z nerez ocely a co horšího, zavadíte palcem nohy o kundu, která se táhne po celém dně. Vyplivne vás to oškubané, znásilněné a vykastrované, než se nadějete. Po kachličkách stéká krev. Všechno je nejisté. Vana po vás pošilhává z rohu místnosti. Kolem fary kolečka mě mrňoukali. Pan farář se na mne kouká. Lapče, co ti to mrňouká? Jako zralá hruška. Stojí hruška, tam zahrají žáci literárně dramatického oboru Základní umělecké školy Mladá Boleslav na farní zahradě.
jednom dvorci hruška v sadě stojí, panenka pana pentle mají strojí. Hruštičko bílá, pentle jsem ti dala, abys mi dobře, dobře čaroval. Čaruj mi, čaruj, zeleným lístečkem, abych prokvítala jako štěp kvítečkem. Čaruj mi, čaruj, mladýma proutkama, abych já ve světě nebývala sama. Na jednom dvorci hruška v sadě stála, panence paně dobře čarovala. Na jednom dvorci pán a paní už desáté léto spolu pozdravili, ale kolíku ani jednou nerozhoupali. Už desáté léto spolu pozdravili, ale kolíku ani jednou nerozhoupali. Ani pachonička, ani panenku nemají, sami bez dětí žijí, jako plánka bez jablíčka. A snad, že pán se jmenuje Jiří, a snad, že paní tak přehluboce vzdychá, právě v den svátku všech chvílí, při desátém podzimku, co se nestane. Stojí hruška v odolí, hej, radost má, a na ní se šebená, hej, karma zimová. Ty se zpíváš, paní? Já, to je některá dělička pod oknem. Ale stojí jemničko, hej, radost má, na drahé je prášečko, hej, karma zimová. To není ze dvora. Šaleníček návrhal, hej, radost má, pak kvůli plnou nebo, hej, karma zimová. To ta hruška. Musíme z hrušky karmazínky, kolíbku udělat, hej! Ze kterého stromu je tato hruška? To my nevíme. Kde je česal? Božské hruška, pane. A přijde do zahrady. Božské hruška do zahrady. Zítra pokácíme a do týdne uděláme kolíbku. Ano, no, pane. Ne. Hruštičko, sestřičko, já jsem tě prozradila, ale proč jsi na sama sebe ukázala? To bude, nebude.
přebudem. A co po nás zůstane, ať se k dobrým dostane. Netrap se, voškeruško, já budu náručí pacholíčka houpat a ty v bílé zástěrce kolíbačky svírat. Já? V bílé zástěrce? Voškeruško, dáme ti hádanku. Dřevo bylo, list mělo, nosí duši i tělo. Dřevo bylo, list mělo, nosí. Už vím, je to kolíbka. Nezapomeň, sestřičko. Nezapomenu, karmazínko. Druhý den, ještě ani kohouti nedospívaly. Děvečky už byly na dvoře, aby jim nic neušlo. Kde je Janek? Jen jestli nezaspali, která hruška to byla? Aby jim voškeruška zase nemusela radit. Dnes bych jim už karmazínku neprozradila. Ty hloupá, porazily by je všecky. Bude se dělat kolíbka, však to trvalo. Která z nás bude kolíbat? Já nosím nejhezčí čepce. Já mám nejbělejší ruce. A já umím nejvíc kolíbat. Já jich umím víc. Já jich umím víc. Ty možná kolíbaček umíš víc, ale co ta umouněná sukně? Co ty ruce od popele? Ani čepec nemá. To by byla chůva. Už jdou. Nesou do kolíbky pacholíčka. Já budu kolíbat. Nejde to. Ukaž. Opravdu. Tak já. Se nepohne. Musí být očarovaná. Co se to tu děje? Kolíbka se nechce kolíbat. Nechce tak všichni. Ani se nepohne. Můžu vám dát hádanku? Jo. Dřevo bylo, list mělo, nosí duši i tělo. Dřevo bylo, list mělo, nosí duši, tělo? No, nevím. Nevíme. Je to kolíbka. Já bych to taky zkusila. Zkus to, Voškeruško. Staví hruška v údolí, hej, radost má. A na ní se červená, hej, karmazínová. Tralala, tralala. Bez nohy na hrušku leze, že si ráčata vybere. Bez ruky tam na něj hází, trefí-li ho, že ho srazí. Němý po cestě si brouká,
Hluchý v trní ho poslouchá. Umrlý přes cestu běží, slepý do očí mu měří. A my nemeškáme, našou cárnu pospícháme. Stavem nevěstinným, když jim věnci zdobývají. Luhů v květnaté koberce, k patějí se zdobnělinou, a kol nohou potůčkové, stříbrné své stužky vinou. A po bocích jejich v nadně, lesin řasné roucho splývá, a na jejich ňadrech kvete, červená se růže živá. Kolem čela bílý zámek z věží zlatých věnec vyje. A v tom věnci perla sní se. V zámku perla. Dívka žije. Květe podol bažinatý, vlastní mé oteckém kraji. Z kvostné zámku zlaté věže nad podol se vypínají. Tam dnem každým pastýř mladý, tiché beránky honívá, a když první vzejde hvězda, svým ovečkám písně zpívá. Zpívá touhu lásky jaro, až se bílý zámek chvěl. Až v tom zámku perla, dívka, v srdci svém se rozesmíje. Až jak v háji laňka bílá na své lehké nožky skočí. By tam v dole pohleděla pastýřovi v jasné oči. Kde se moje Andulinko jednou neděli, v moři za mi věji spolu v tráli seděli. Dívala se si kořička na nás větvičky, oči dala všecky moje i tvé. Když si kořičko, nevíš přece nic. Obyček tam patří, za mi bylo ještě víc. Když se měsíc pozdě večer na hvězdičky zhora, ještě jsme se milovali, ale celý spa. Zelená se šírá lípa, kraj rodném vlastně mojí. Rajský bodol kolem skvítá a nad dolem zámek stojí. A pod lipou dvě sedánku zelená je tráva kryje. Na nich dvoje srdce mladé v jedné lásky touzeně. A hoch pastýř tichých ovcí jenž ty lásky písně zpívá. A ta dívka, perla jasná, když ten bílý zámek skrývá. A hoch jasným okem září, jak ta lůna na nebesku. A ta perla čárně skví se v jasném jeho okalesku. A je plání, milování, až se širá lípa chvěje, až ten podol láskou šumí, slaví v něm se rozepěje. A je plání, milování, až když zenit stoupí luna, až když na dívka naposledy pohlédne to oko juna. Teď
Vyděpne se skvostný zámek, Vlastimé, Oteckém kraji. Pyšně jeho zlaté věže nad krajem se zardívají. Hrdější však pán ten v zámku, jež tu perlu dívku chová. Pyšnější jsou, jež tu mluví k dceři svojí hrdá slova. Jako zlato jsem tě choval, dcero moje jemnocitná. Nerad bych, by s leckým zbyla, zlatá dcero vydobita. Jako perlu jsem tě choval, dcero moje přemilená. Nerad bych, by s leckým zbyla, perlo moje vylovená. Jako kněžnu jsem tě choval, dcero moje dcero milá. Rád bych, bys také jednou, drahá dcero, kněžnou byla. Ovejte mě, mamatičko, jako míšenské jablíčko. Ovejte mě, mamatičko, jako z růže květ. Jen až vy mne vychováte, pak se na mne podíváte, jak mě bude pěkně slušet bílej kabátek. Vyjíždí kníže v kvostný zámek, kdy se s dcerou zámku snoubil. Získal si kníže tisoube koruny, kdy se s dcerou zámku snoubil. A je slávy a fanfáry, až se spustí zámek přese, až ta radost, bujná radost, po širém se kraji nese. Jen jedno srdce puchlí. Nejen jedno, dvě srdíčka. Smutný pastýř tam pod lipou. Smutná v zámku nevěstička. První hvězda, z které vzplály v zámku plesky, zpíval pastýř tlivou písní smutné, svadlé lásky stezky. Zpíval stále, přežalostně, až když zenit stoupla luna, až naposledy, až mu zvučná srdce puchla struna. Nejen jemu, ale i té smutné v zámku nevěstičce. Jí pak ráno vloží mrtvou. Jeho našli na lavičce. Posud v kraji rodném, v údolím tom lípa stojí a pod lipou dvě lavičky, jak dva hroby, lásky dvojí. A ač nebe každou nocí rosou svojí je zalívá,
Přes hlaviček v zeleň bujnou, žádná již se neodívá. Snad, že někdy, kdy však, kdy as, vroucí lásky slza čistá, pokropivši opět živí, smutná tato lásky místa. Jsem moc ráda, že zazněly Šolcovy lavičky ke 150. výročí jeho úmrtí, které za pár dní uplyne. A ve spojení se Soboteckými písničkami vzniklo toto. Takže jsem ráda, že to snad byla důstojná oslava a připomenutí si tohoto výročí. V programu, pokud jste si všimli, byl psaný ještě Macenauer. Viděli jste takovou malou ochutnávku úplně na začátku poetického, jednu píseň, která byla unplugged, ale z technických důvodů to bohužel se nepodařilo dostat sem na Šolcárnu, kam to bylo původně plánováno. Takže pokud máte zájem a chcete ještě slyšet koncert na přidanou, přijďte se podívat na zahradu Šrámkova domu a od 15:30, takže asi za půl hodinky. Takže taková příjemná pauza. A za půl hodinky stejně tak začíná i tady vernisáž výstavy, takže máte na vybranou, kam dřív, nebo jestli nás navštívíte na obou stranách, je to na vás. Tímto odzvoním poetickému odpolední přeji krásný zbytek odpoledne a zase někdy